den, jmenuji se Iveta Valčovská, od roku 1993 pracuji jako sociální pracovník na magistrátu města Frýdku-Místku, odboru sociálních služeb. Posledních 10 let se věnuji klientům se zdravotním postižením a duševním onemocněním. Poskytuji také poradenství a podporu jejich rodinným příslušníkům. Důležité je pro mě s klientem navázat důvěrný vztah, ve kterém může bezpečně sdílet své potřeby a problémy a ve kterém nacházíme společné možnosti řešení. V praxi s klienty řešíme oblasti od poradenství v sociálních službách, dávkovém systému, v oblasti bydlení, jeho zdravotního stavu a fungování v jeho rodině a podobně. Na to byste se museli zeptat mých klientů, ale mojí snahou je, aby klienti měli představu, na koho se mohou obrátit, jak mohou svou situaci zlepšit a aby neměli pocit, že jsou se svým problémem sami. Na sociální práci mě baví její rozmanitost. I když příběhy mých klientů se často podobají, tak každý klient je vlastně jiný a proto i řešení jeho situace musíme ušít společně na míru. Aby se nenechali odradit dílčími neúspěchy, protože sociální práce je proces, ve kterém je třeba hledat cesty k cíli, a někdy je třeba těch cest projít více, než se najde řešení. A taky, aby v zápalu pomoci druhým nezapomínali pečovat taky sami o sebe.